To je dobrý. Co se to děl? Je to furt ještě bezpečný, jo, chlapci v téhle rychlosti. Kluci, bacha, šildovky dolů. Ne, tak říkali chlapci, že to předopli jenom jednou v životě a bylo to na úplně jiném hradě, který od té doby stojí na křivo. A ještě to bylo v zimě, no tak to se nám tady dneska nestane. Takže děkujeme chlapcům, můžeme zatleskat. Táborský unikát, parní stroj lokomobila. Láďa se svými dvěma topiči a nosiči vody, ale chlapci jste zaměstnání, místo těch šicích strojů běháte vy teďkon. Ještě jednou lezi, když vytáhnu.